Dobrý den, jmenuji se Martin Majcík a věnuji se aktuálním trendům a plánování v oblasti vzdělávání, tématům a principům vzdělávací politiky a pedagogickému výzkumu. Pohyby v celé oblasti vzdělávání mi trochu připomínají pohyby mořských vod. Pojďme si to na chvíli společně představit. Ať je oblast vzdělávání krásnou plachetnicí. Tvoříte strategie v území, na krajích nebo ve škole? To z vás dělá tak trochu kapitána. Má vaše loď cíl? Vítr je příznivý? Tak napnout plachty a vpřed. Ups, dobře. Vezmeme do hry i směr proudění vody. Vpřed. Aha, dobře. Budeme respektovat i polohu měsíce. Čas odlivu a reliéf dna. Kolik toho kapitán musí vědět a uvážit, než vydá povel k nějaké akci? Připravili jsme přehled strategií v oblasti vzdělávání, které pojmenovávají problémy, cíle a priority. Získáte tak přehled o dění v nejbližším okolí a také o silách v širším kontextu. Průvodce nabízí strategické dokumenty rozdělené do 4 skupin podle úrovně, na které vznikají. Nadnárodní úroveň představuje klíčové dokumenty z pera OECD či UNESCO, které formulují doporučení pro vzdělávací politiky jednotlivých států. Na národní úrovni jsou tu dokumenty, které vymezují priority pro celý vzdělávací systém. Cílem je často systém inovovat a posouvat kupředu, jak je vidět ve strategii vzdělávací politiky 2030+. Krajská úroveň je již barvitější, protože každý dokument reflektuje potřeby daného kraje. V krajích tak existuje celá řada dokumentů, které se mohou vztahovat jen k dílčím oblastem vzdělávacího systému. Kromě dlouhodobého záměru vzdělávání a rozvoje vzdělávací soustavy si tak můžete přečíst strategie zaměřené na primární prevenci, EVVO či program rozvoje kraje. Území již reprezentuje nejbližší okolí školy a nalezneme tu širokou paletu místně zakotvených strategií. Podívat se můžete například na místní akční plány rozvoje vzdělávání. Možná se to nezdá, ale oblast vzdělávání je velmi dynamický svět. A znát jen svůj vlastní cíl k úspěšné plavbě nestačí. Věřím, že průvodce vám usnadní orientaci na mapě vzdělávací politiky a doufám, že znalost strategií a cílů, které objevíte kolem sebe nebo nad sebou, podpoří spolupráci ve všech úrovních a povede ke zlepšování celého vzdělávacího systému.